Chtěl byste vidět, jak se začnu peníze vyrábět? Tak jo. A se to podívám. Ale kde to nechalo, jak se ti rozjím? Když vlastně k nám dorazili slovenští přeci, tak na našem území žilo mnoho kmenů, Germáni a Keltové. Dva velmi vyspělá civilizace, kteří si už razili svý vlastní mince. Já už se tím myslím, že dlouhodky myslím, ale jako to bych nechal. Se razilo ze stříbra a ze zlata. A právě těm ze zlata se říkalo dlouhodky. Hlavně se nacházeli na půlky na cestách a jim zapršelo, tak se začaly lesknout a lidem jim říkali duhovky. Duhovky se jim taky říkalo z toho důvodu, že se nacházeli po dešti, kdy byla duha, a lidi si mysleli, že ty duhy padají. Dokonce. Hezká legenda. Zkuste něco vyrazit, hlavně to nejsou zubrovičky. Narazíme ten střížek tady. Narazíme. Ty vezmeš to kladivo a já si vezmu si těma poštěma, vlastně náhodou líček, a nezvím, až tam velkou ráno, jeden velký bude, to by to mělo být dobrý. Jo, podařilo se nám, jednak jsme strašně bohatý, ale celá pěkný. Chtěl vlastně na ty mince, nepřičte sami na něco, ale oni se mohli samozřejmě koupit na jihu Evropu, na jihu Evropu, tady vidíte bronzový nádob, vyskleněný, nádobky. Mami, hajita.